Ahoj lidi, vítám vás u dnešního videa. Toto video bude o tom, že budu ochutnávat sníh. No, já to tady natočím, aby to slunko vám nějak to nevadilo. A zase mě to svítí do očí, takže já nevím. Sníh, nevím jak chutné, jako vím, někdy jsem ho zkoušel, ale táta mi ho pořád zakazoval. Protože prej, že my tady máme blízko pole a že jako ty třeba hovnocuci se jako do toho sněhu zmíchají a pak je olizujem. Já nevím. A že pak budeme nemocní. Ne jako nemocní, že budeme nachlazení, ale víte jak. Budeme otrávení třeba, jako kdyby. To je asi hodně velký slovo, ale přehnaný. Ale nevím. Takže budu muset co dělat, protože on trošku stvrdl ten sníh, tak to tady vidíte. Takový jeho sníh. Vidíte, ale tady už to nejde. Tady už to prostě nejde a přitom je to velký jak... Takže, jdem ochutnávat. To bude ochutnávka sněhu, tohoto video se bude jmenovat. Takže. Určitě všichni víte, jak chutná sníh, ale já jsem to chtěla natočit. Jako je dobré. Není bez chuti, to teda není, ale má to takovou na konci takovou hořko až takovou necítěnou chuť, že je to, ale to je jen, no to je jenom trošku hořký, jako jenom 1% hořký, nebo jenom 0,5%, nebo jenom toho 0,5%, je to hořký. Ale na poli bych to nedoporučovala, ale někde tady na louce třeba, bo někde bych to jako doporučoval, protože je dobré, jako když nemáte pití a jako chcete se napít, byste saňkovat a máte strašnou žížeň, tak si to prostě vemte. Jako, táta má jako pravdu, to uznávám. A na té pastovině třeba to ne. Tam snědla i svou vlas. Tak, kolik natáčíme? Počkejte, se podívám. Jo, 2 minuty. Jo, už je vyndaný ten vlas. Mě teď mrzne strašně ruka. Takže jak vidíte, je tady velký sníh. Takový velký sníh, to všechno ochutnám. Tady je můj stín. Ahoj! Ahoj, ahoj. Tady mám kamerku. Ahoj. Můj stín. Tak já si ještě dám. Mohl bych to točit s bráchou, jak mu třeba chudná sníh, ale mu se nechtělo vůbec. Mně se jako taky moc nechtělo, nevím, co mám dělat, tak jsem šla ven, no. Já se budu loučit, protože povídám o ničem. Takže zkuste to ale fakt ne na poli. A dejte lajky, pěkný komentáře, odběr, sdílejte svým kamarádům na Instagramu. Jo, mimochodem mám taky Instagram. Fotím tam svoje zvířata. Určitě se na to podívejte. A prostě sněhu zdar! Čau!